V datech jsou uloženy informace a právě informace jsou jednou z nejcennějších komodit dnešní doby. Čím lépe dokáže firma analyzovat data, tím více kvalitních informací získá a může je využít ke zlepšení například svého postavení na trhu. Díky analýze dat možná jako první vyřeší nějaký zákaznický problém nebo lépe investuje. Možná pozná lépe svého zákazníka a dokáže předvídat jeho chování v budoucnosti. V každém případě bude o krok napřed. A to je nezbytná součást úspěchu. Je pochopitelné, že firmy a další instituce chtějí sbírat čím dál tím více dat a těžit z nich relevantní informace. Dnešní technologie to umožňují. Problém však je nedostatek odborníků, kteří nazbíraná data kvalitně zpracují a vyhodnotí. Ty nám totiž sami o sobě nic neřeknou. A právě až datový analytik je zodpovědný za podrobnou analýzu a následný návrh řešení daného problému. Podle průzkumu 59 společností plánuje v následujících pěti letech zvýšit počet zaměstnanců se znalostmi datové analytiky. V současné době už má více než 80 všech společností jednoho datového analytika ve své firmě. Práce s daty je tak dneska velkou nutností. Datová analýza je pro ty, kdo chtějí využít své digitální znalosti a nechtějí jen programovat. Má přesah do biznisu, marketingu, produktu financí i dalších oborů. A kde se budeš moci nechat zaměstnat? V Brně, Praze i dalších městech je spousta firm, kam můžeš okamžitě nastoupit, například jako junior datový analytik. Konkrétně například do České spořitelny, Kivikom, Adastry či Deloitte. Tak co, už víš, jak začít v IT?